Pozri, aha. Si normálny, povedz už. Ja hej. Nevie nikto teba spať, ani mali niečo. Nie si normálny. Teózne, to nerobíš, nechaj spať. Môžem spať potom. Budem ťa musieť naučiť piec palacinky, lebo nevieš robiť palacinky. To kámoši, věřte, že Marta si vyhrál šílený nákupy starý víkend, co? No já bych řekl, že už jo, můžete ještě pozdravit na závěr. Čau, pijte tady soutěžte a můžete vyhrát i vy šílený nákupy, pobyt na tady kempu, televizi obří televizi s PlayStation, mám do spoustu věcí, mějte se hezky, pozdravíte mámu. Ale já ti věřím. Fakt ti věřím, že se vidíme. Čau. Čau. Tak jsme dojeli na místo, jdeme teda vyložit na koupili.